blíží se léto, jaké máte plány na léto? No tak já v létě jsem hodně zaměstnaná, máme divadelní léto, takže hrajeme na letních scénách. No a potom teda samozřejmě jezdu na chalupu s rodinou a je to skvělý. Vy máte i vnoučátka, trávíte s nimi hodně času, nebo jste taková ta hlídací babička? No pokud mě to pracovní teda program dovolí, tak ano, ale jedno vnouče mám teda na Moravě, druhý vnoučátka od druhého syna mám teďka v Praze, ale chodí do školy a já zrovna, když bych mohla s nima bejt neděli nebo tak, tak jsem třeba hraju, anebo jsem i někde na zájezdě, tak teď je to takový horší, ale doufám, že po prázdninách si to vynahradím. No. A máte radši takový ty válecí dovolené nebo volna, nebo radši něco aktivního? Oboje, já to tak kombinuju. A na chalupě máte svoji zahrádku, kterou opečováváte? Na to není čas na zahrádku. Já to mám udělaný tak, aby právě se to tak jako obhospodařovalo samo, ale že bych pěstovala nějaký tedy rajčátka, na to není ne, že čas, ale to se musí opravdu každý den. A já to mám přece jenom 70 kilometrů daleko, takže to tak jako tak kombinuju. V Praze něco, tam něco, tak...